No a já už zdravím panenky, to máme ale nadělení panenky, celý ten červen, takovej, aková možná, a ne, hele, zase na druhou stranu, posledního června budete mít prostor analýzovat červen, jo, a věřím tomu, že se proanalýzujete k něčemu docela zajímavému. Naopak bych vám velmi nedoporučila cokoliv analýzovat, anebo analýzujte, ale nemluvte o tom. Alespoň ne, teďka od 6. zhruba do 13. června, tak dobře přemýšlejte, ono vám to teda moc nepůjde s ohledem na ty planety, co tam jsou, ale analýzujte se, ale nemluvte o tom, protože komunikačně jsme na tom všichni stejně špatně, takže si myslím, že cokoliv by ta pana měla potřebu vysvětlovat, říkat, hodnotit a nějakým způsobem vykomunikovat, tak z té druhé strany se nebude dostávat nic jiného, než určitá míra nepochopení, protože ty lidi vlastně přefiltrujou něco úplně jiného. A také by se nedalo mluvit o tom, že i racionální praktická pana musí vždycky říkat věci, které jsou smysluplné. Ono v tuhle tu chvíli od toho 6. do toho 13. s ohledem na ty planety, tak jak tam jsou, netrvali byste úplně na tom, co jste říkali třeba o týden později. Od 14. do 18., jestli chcete panenky řešit vztahy po rovině lásky, to znamená takovou tu citovou oblast, tedy ne nic závažného, žádný rozchody, žádný majetkoprávní spory a podobně, ale čistě jakoby po rovině takový tý vzájemnosti nebo i přátelských vztahů, tak to udělejte teď, protože jediný vlastně pozitivní moment, pozitivní prvek v tom červnu je Venuše, která v době od toho 14. do toho 18. se o nás bude snažit postarat, alespoň po té rovině pocitový, emoční, hlavně partnerský, citový, láskový. 20. je potom úplněk, ten úplněk je ve Střelci, čili ta luna v tom Střelci by chtěla něco udělat, něco prostě vyřešit, ale vzhledem k tomu, že sluníčko z těch blíženců už se pomalu noří vlastně do raka, protože přichází druhý den slunovrat, tak by to mohlo být víc emotivní než racionální. Takže využijte ten úplněk spíš opět v pokračování toho, co bylo od toho 14. do toho 18. zhruba 19. června. I sám slunovrat bude pro pany, hele, on by mohl být příjemný, když si to, ten slunovrat, vlastně to datum a vůbec celý to období pojmete duchovně. To znamená, jestli chcete nad něčím přemýšlet, něco prostě analyzovat, tak neanalyzujte racionální věci, ale ty i iracionální, takový to mezi nebem a zemí, a jak je ten slunovrat úžasný, a jak je to vlastně silný energeticky, to potud dobré. Nechoďte po úřadech, neřešte prostě závažný ekonomický záležitosti, dávejte si pozor na věci, protože budete víc vlastně emotivní než pozorný. Od 22. do 29. pak už bych pro jistotu nedělala vůbec nic. A hlavně ne takový ty zásadní rozhodnutí, zásadní věci. Nelezte po vejškách, neříkejte lidem, co si o nich myslíte. Spíš opět bych to, jestli chcete něco dělat, dělejte to, co toho 14. až 18. Protože to je jediný, co vlastně nezvoráme, tak nějak všichni, jo? Protože Jupiter, který má vlastně na starosti naše budoucí štěstí, nebo i to štěstí jako takový, tak je tam ve velmi nepříjemném postavení vůči Merkuru. Tedy nebudeme říkat věci, které by do budoucna byly šťastné nebo pro nás pozitivní. Je tam i Merkur v blbém postavení vůči Uranu, takže ta komunikace je spíš taková rebelie než racionální projev. A Slunce, který je tou dobou už v raku, a Neptun, který je tam velmi silný, je ve velmi blbém postavení vůči Saturnu. Takže i ty věci, které bychom vlastně chtěli uskutečnit, by nám ten Saturn mohl potom poslat zpátky v nějaký nepříjemný podobě. Snad jsem to vysvětlila dostatečně. Poslední dva dny v červnu, panenky, tehdy řešte. Řešte ty racionální, praktický, pragmatický věci. Jsou to vlastně jediný dva po rovině hmotný a takový ty racionální, jediný dva dny, který tomu
vlastně popřejí těmhletěm činnostem. Takže jestli si chcete něco zařídit v práci, jestli prostě chcete například si říct o to zvýšení platu nebo si jít pro nějaký razítko někam, tak to udělejte ty poslední dva dny v červnu. Co se týče zdravotní oblasti, tak tam na začátku měsíce by si panenky měly dávat pozor především na zuby. A od toho 22. do 29. na dýchací cesty, hlasivky, ale taky uši. No a já to jdu vysvětlit váhám.